Dobrý den, já bych ráda dneska přivítala u nás pana Daniela Skokana. Dobrý den. Dobrý den, děkuji moc, že jste k nám přišel. Pan Daniel Skokan je majitelem společnosti Kontakt.cz, nakladatelství Postila. Postila je nakladatelství, vydává náboženskou literaturu. Ano. A pan Skokan se kromě toho vydavatelství věnuje ještě církevní službě a je také patronem řady charitativních projektů. Věnuje se tedy i nadační činnosti. Takže jeho práce je velmi pestrá, časově náročná a na věci, jako je účetnictví, příliš nemá čas. Přesně tak. Takže o tom bychom si rádi dneska popovídali. Pan Skokan s námi spolupracuje již velmi dlouhou dobu, je to přes 10 let, zhruba od roku 2011. A my bychom se podívali tedy na to, jak ta spolupráce začala, proč si nás vlastně vybral pan Skokan, jak spolupráce probíhá teď a případně i jestli máte nějaké plány do budoucna, které byste nám prozradil. Jo, určitě. Takže bych předala slovo panu Skokanovi a zeptala bych se rovnou na nějaké krátké představení o vaší osobě, co byste nám rád řekl. Tak děkuji určitě za pozvání, je to milý a sám se věnuju tomu vydávání knih, který spolu zpracováváme nějakým způsobem na konci v podobě účetnictví. Jsem taky takový jako propagátor nebo nadšenec do vzdělávání dospělých lidí a do osvěty, speciálně v oblasti vztahu nebo náboženství. Vedu ten zmíněný křesťanský projekt, jmenuje se to Kostel na lodi a vedu nadační fond, který se jmenuje Krmte hladové. Děkujem, to jsou určitě krásné, užitečné věci. Takže za ně jsme určitě moc rádi a i za vás jako klienta spolupráce s vámi je velmi příjemná. Tak rovnou bychom se mohli podívat na to, jak to začalo, jestli si vzpomenete ještě, jaké byly vaše začátky s účetnictvím, jak probíhala ta spolupráce ještě před námi s jinou účetní firmou. Já jsem se vlastně vrhnul do takového jako podnikání prostřednictvím vlastní živnosti. Hned v 18, v 19 letech jsem si okamžitě pořídil živnostenský list a stal jsem se obchodním zástupcem, začal jsem prodávat kukátka do dveří a podobně. A poskytoval jsem další různé služby a potřeboval jsem samozřejmě zaštítit potom nějakým účetnictvím, protože jsem brzo narazil na to, co mi říkali ve škole, že jsem administrativně jako levej, na papíry levej. A tím pádem na finančním úřadě, když jsme se potkali s paní, tak musela dovyplnit za mě daňové přiznání, to první, a doporučila mi, abych si našel nějakou účetní. Ale zvládl jste to dobře, přesvědčil jste paní na finančním úřadě, aby s vámi spolupracovala. Tak byl to začátek té nové doby, takže bylo to krátce po revoluci, takže když přišel takovejhle mladý kluk a byl zoufalej a pokornej, tak to byla na druhé straně seděla žena, která měla pocit, že potřebuje zachránit někoho ve věku svého syna, tak myslím si, že tam něco takového možná zafungovalo. Ale zjistil jsem, že takhle tu hru hrát jako nemůžu. No. Jasně. Že prostě potřebuju se posunout dál a být dospělý v tom, že mám účetní. Ano. Takže jste si našel teda nějakou účetní firmu nebo paní účetní? No z začátku to byla taky paní účetní, která byla taky na živnost, že jo? To bylo prostě tehdy to bylo všechno fenomén, takže všichni jsme jeli na živnost. Tohle sdružování a zhlukování činností ještě zas tak rozvinutý nebylo. A jak ta spolupráce probíhala? Tak tehdy jako na té základní úrovni byla jednoduchá, ale po těch letech, jak se moje činnosti rozvíjely nebo ty moje snahy a začal jsem třeba řídit víc organizací najednou, tak se mi taky v jednom případě stalo, že jsme se dopracovali až k tomu, že jsme po zásahu po kontrole finančního úřadu museli udělat kompletní rekonstrukci celého účetnictví za předchozí rok. Kompletní rekonstrukci účetnictví. Kompletní rekonstrukci, to znamená, že jsem musel změnit účetní de facto. Přešel jsem od účetní na živnosti na účetní firmu, a aby jsem získal nějakou větší expertízu a případně jako nějaký profesní dohled na toho konkrétního účetního, který účtuje ty moje aktivity. A muselo se všechno naťukat od nuly znova. Jo, nebyl žádný přenos dat, prostě všechno to šlo pěkně natvrdo z papíru do počítače přes prsty. No, rekonstrukce účetnictví, to je určitě věc, kterou by žádný z podnikatelů nechtěl. Nechce. Přesně tak.
nechtěl se s tím setkat a předpokládám, že to byla zkušenost, která vás hodně poučila do dalších rozhodnutí a dalších let. Byl to takový životní rychlokurs v oblasti účetnictví, protože já účetnictví v principiálně jako nerozumím. Matematika mě bavila, ale účetnictví není jenom o matematice, takže a tím, že vnitřně já nejsem strukturovaný, tak pro mě je to složitý si zapamatovat, co kam patří a tak dále. Naopak já si musím čas od času udělat vždycky takový doučování, abych vůbec pochopil výsledovku rozvahu, když dostanu nějaký výstup na konci roku. Jasně, aspoň ten základní přehled, co to vlastně máte před Protože sebou. potřebuju zase rozumět tomu, co se mi děje pod povrchem mojí firmy, že jo? Jakože vidím nějaký zůstatky a tak dále, to je hezký, ale potřebuju se potom taky nějak rozhodovat a vidět to zdraví té firmy, že jo? Rozumím. Každopádně to gro té práce by mělo být opravdu na té účetní firmě, kterou jste svěřil tak, to jsem samozřejmě data. Potom vždycky hledal něco takového. Takže zvlášť od tohohle okamžiku. No určitě. Takže vlastně ono to bylo tak, že vy jste měl svoje podnikání, nic jste netušil a až přišel finanční úřad, tak vlastně vám tak odezdával jsem doklady, podávali se hlášení, všechno běželo, ano a přesně tak, přišla prostě taková ta náhodná, běžná, bez zlýho úmyslu, prostě jenom taková ta rotační výzva, doneste doklady za čtvrtletí DPH, něco, že jo. Tam jsem se ani neúčastnil, paní účetní to tam jako asi donesla nebo odeslala, to si ani nepamatuju a nevím, jak to probíhalo. No a pak přišla další obsílka s modrým pruhem a tam bylo jako, že jo, velký špatný vidíme a tak dále. A začalo to padat jak kostičky z domina. A já jsem najednou zjistil, že nemůžu se věnovat svojí práci, protože musím chodit na úřad, protože musím strávit v kanceláři účetní firmy mraky času, aby jsme vlastně pochopili, který doklad znamená, kam se má zařadit, s čím souvisí a aby potom teda na konci ta kontrola mohla proběhnout, protože my kromě teda nákladů na rekonstrukci účetnictví, protože jsem musel zaplatit účetnictví celý znovu, ty lidi si zaslouží samozřejmě svoji odměnu, tak nade mnou visel ten Damoklův meč nějaký penalizace pokud od finančního úřadu. Tak to je teda strašná zkušenost. Měl jsem zase štěstí. Všechno zlí k něčemu dobrý asi. Jo, tak měl jsem štěstí, že úřad jako viděl, že se jako majitel snažím, že vyvíjím jako úsilí a viděli, že jako jsem najal novou firmu a že ta firma podává jako ten výkon, který by oni jako očekávali, takže to uzavřeli nějakou symbolickou jako pokutou, ale pro mě to bylo jako školení. Pravděpodobně po zbytek života si to jako budu pamatovat, že tohle si musím nějakým způsobem ošetřit tak, aby se mi to nikdy už nestalo. Ano, špatná zkušenost určitě, ale to ponaučení zase je takový, že z toho potom ještě vychází řada dalších vašich rozhodnutí a opravdu to máte asi v hlavě, že je potřeba být trochu opatrný. A zvlášť, když jsem člověk, který tomu jako principiálně nerozumí. Rozumím. Takže vám se to podařilo to účetnictví zrekonstruovat, napravit. S paní účetní původní jste se rozloučil, měl jste tam tu novou firmu. Ano. A jak vlastně to probíhalo dál? S tou novou firmou jste nezůstal dlouho asi? Nějaký roky jo, ale ten majitel byl vlastně už starší člověk, takže přišel je čas, kdy chtěl skončit a já jsem musel vlastně znovu řešit tu otázku. Samozřejmě to bylo pro mě nešikovný a když získáte takového partnera v okamžiku krize, tak se vám vnitřně nastaví jakási úroveň důvěry, o kterou když přijdete, tak samozřejmě to je takový ten okamžik, kdy si říkáte, tak teď znovu a teď jak já poznám, že neudělám tu samou chybu, jako jsem udělal předtím. Takže tuhle nejistotu, jako jsem musel, tak jsem dospělý člověk, jak jsem to přežil. Jo? To není jako drama, že člověk skáče z okna. Jasně. Ale říkáte si, no dobře, když si vyberu špatně, můžu skončit a můžu ten příběh zopakovat, který nechci zopakovat. Že? Rozumím. A potom teda nastal už ten moment, kdy jste se potkal s Actacomem. Ano, přesně tak. Protože jsem začal hledat, že jo, takže to avízo, že moje účetní firma bude končit, jsem dostal samozřejmě s předstihem. Tak jsem se začal poptávat, chtěl jsem určitě jako referenci od někoho, kdo vím, že taky podniká a že má prostě pozitivní zkušenost. Nakonec jsem dostal vlastně kontakt na Actacom od svého nejlepšího kamaráda, který podniká ve stavebnictví.
A tím pádem tam má trošku komplikovanější vlastně účetnictví, než mám já. A jestliže on byl spokojený, tak jsem si říkal, no tak já to mám jako s knihama jednodušší, takže jsem do toho šel. Ano, tak to osobní doporučení je určitě důležitý, to hraje velkou roli při vašem rozhodování, někdo, komu důvěřujete, vám dá tip, to je určitě. Jo, protože vlastně s váma spolupracoval ano. roky, že jo, takže za ty roky už prostě proběhly nějaký kontroly. Tady jsem se optal právě na to, jak se mu jako osobně spolupracuje, jak proběhly jako ty kontroly, jestli už ho kontroloval finanční úřad nebo sociálka třeba, že jo. A když jako řekl, že jo, a že vlastně s tím neměl žádný starosti, tak jsem měl jako vnitřně jako odškrtnuto. A já mám vlastně ještě to, že potřebuju se s těma lidma vidět. Já jsem právě zjevně nejsem moc jako administrativně jako zdatnej, ale zase si fandím v tom osobním kontaktu. A říkal jsem si, že potřebuju s těma lidma, nepotřebuju s nima být nejlepší kamarád, nepotřebuju s nima jezdit k táborovému ohni. Jasně. Ale na druhou stranu potřebuju si s nima rozumět, protože s nima budu spolupracovat, protože budou takovým manažerem mého vztahu vůči státu a vůči státním úředníkům. To je krásně řečeno, ano. Jo. Manažer vůči státu. Jo, protože to je vlastně výsledek té práce. Jo, jeden je ten, že dostanu vlastně ten pohled dovnitř firmy prostřednictvím zpracovaného účetnictví a druhý je ten, že na druhé straně té řeky stojí stát, který má v nástroji, nemá cukr a bič. On má jenom meč a bič. Takže je to takový vztah, je to horší než manželství, protože se státem se nikdy nerozvedete a prohrajete vždycky, kdykoliv začnete bojovat. Málo kdy můžete vyhrát se státem. Takže potřebujete ten vztah určitě nastavit jako bezpečně a zdravě a vlastně ta účetní firma je váš jako partner v tom procesu. Ano. Takže já potřebuju... Důležitý rytíř. Ano, přesně tak. Takže když já potřebuju vlastně vyjít s tím úředníkem, tak určitě na to chci mít spojence, s kterým vycházím. S kterým nemám přirozeně napětí, protože mezi náma nějaká základní, elementární jako lidská chemie nefunguje, kde narazím na to, že lidi jsou prostě primárně otrávení, mají špatnou náladu a nechce se jim spolupracovat. Tak samozřejmě, že lidi mají svoje dny, že není každý den jako na jaře, ale na druhou stranu právě i v těch těžkých dnech právě naopak potřebuji, aby mě ty lidi jako pomohli. A když narazíme na kyselýho úředníka, tak musíme to zvládnout spolu. No. Tak to možná odpovídá i na další moji otázku, kdy jsem se chtěla zeptat, jak probíhá tady současná spolupráce s Actacomem. Vy už jste to částečně odpověděl. Je to na základě nějakého vztahu dlouhodobého, důvěry? Ano, teď už je to přes 10 let a v podstatě, když to i řeknu zjednodušeně, díky té digitalizaci, tak my se de facto nevídáme ani. Proto mě na tom vztahu záleželo na začátku, protože jsem už věděl, už to byla ta éra, kdy už to šlo, že se většina věcí předávala elektronicky před 10 lety, takže jsem to tak nějak tušil, že vlastně se nebudeme vídat jako na měsíční bázi nebo na čtvrtletní bázi, protože si budeme všechno předávat elektronicky. Takže jsem chtěl tenhle pocit důvěry jako i toho lidského rozměru zjistit hned na začátku. No, protože teďka se děje to, co se děje. Že vlastně ani nevíte, jestli to zpracovává umělá inteligence nebo pořád ještě biologická inteligence. Ano, jo? Tak tady jste si mohl odškrtnout, že je to skutečně člověk, paní účetní, ale samozřejmě a mě to nevadí, jestli používají umělou inteligenci. Věci jako digitalizace a takový ty ale ta digitalizace postupuje, no? Ano, přesně určitě. Dobře, tak to je určitě dobrá věc, že jsme si ten vztah takhle usadili, je v tom vzájemná důvěra. Já se ještě zeptám, znamená to tady, že vlastně vy jste předal svoje účetnictví, paní účetní, věnujete se svým věcem, takže i třeba takové základní věci, specifika nakladatelství, jako je e-shop, nemusíte příliš řešit. No já to vlastně, že jo, tím, že e-shop mi spravují nějaký 2 zaměstnanci, tak oni spolupracují přímo s paní účetní, to znamená, že já si musím jako udělat najít svůj způsob, jak si udržím nějakou jako kontrolu, ale samozřejmě musím taky svým zaměstnancům nějakým způsobem důvěřovat, ale taky prověřuj. A pak vlastně oni spolupracují přímo tady s paní účetní u vás
a tím pádem mě to úplně míjí a já třeba téhle části jako činnosti nemusím věnovat vůbec žádnou pozornost a vlastně i když to jako shrnu, tak my když jako spolupracujeme, tak já ani nemám v kalendáři kontakt s paní účetní na půl hodiny nebo něco takového. Protože já pravděpodobně účetnictví věnuju 15 minut měsíčně. A teda čtvrtletně. To byla další moje otázka, když vlastně to takhle slyšíme, kolik toho můžete delegovat, co si můžete dovolit a kolik vlastně tomu účetnictví v současné době, byť i po takových špatných zkušenostech s tou rekonstrukcí věnujete, takže je to pár desítek minut měsíčně. No, čtvrtletně dokonce. Je to prostě měsíčně to 0,0 nic. Jo. Protože vlastně všechno se to předá elektronicky, že jo? Aha, ano. Tak je to potom na nějakou kontrolu výsledku, abyste měl trošku přehled, ale vlastně tu běžnou administrativu to vůbec neřešíte. Můžete se věnovat svým činnostem. No a tím, že prostě čas od času, že jo, se finanční úřad zeptá třeba na něco ohledně čtvrtletního hlášení DPH a donutí nás se do něčeho jako trošku ponořit, nebo sociálka se zeptá prostě na něco ohledně zaměstnanců, jako odvodů, evidence a podobně, tak díky těmhle vlastně státním kontrolám já jsem donucený teda se občas podívat a zkontrolovat si to spolu s nima v uvozovkách. Ano. No a tím pádem jako získám jako nějakou informaci, referenci a když oni jako profesionálové, kteří tam jsou placení za to, aby našli tu chybu a aby mě jako pohonili tím bičíkem kolem stolu, jo, tak když potom společně dojdeme k tomu, že i oni jako souhlasí, že všechno je OK, no tak samozřejmě mě jako amatérovi to dává taky vlastně nějakou zpětnou vazbu vůči účetní firmě. Určitě. Ono je to vlastně provázené i s tím, že paní účetní za vás sleduje nějaký legislativní proces, co jsou změny v legislativě. No přesně když tak, jsou nějaké novinky, tak jste informován a vy tyhle věci už pak nemusíte řešit. Navíc, abych z legislativy vytahal vždycky, co se mě z toho konkrétně jako týká, protože to vždycky jsou takový ansámbly, že jo, povídání a ne všechno se mě týká, že jo, protože mám jenom nějaký omezený výsek. Ano, tak ano. To všechno, navíc, když mě napíše nějaký úřad, tak já automaticky to předám paní účetní. A pak vlastně jenom dostanu jako ze státního úřadu nějakou referenci, že kontrola proběhla, blablabla, nějaký komentář. A já vlastně s nima ani jako neřeším většinu těch problémů. Určitě, tak je to nastavené tak, že vlastně paní účetní ví už přesně, co by vás mohlo zajímat, sleduje to, u toho e-shopu je to přímo s těmi vašimi zaměstnanci, takže k vám se pak dostane už jako to, co byste se potřeboval vy. Na druhou stranu nějaké věci s paní účetní řešíte, pokud vím, dáváte určité informace ohledně přefakturací, že pak vám vystavuje i ona faktury. Ano, tím, že vedu víc organizací, tak občas vlastně to moje SROčko je taky servisní firma pro ty organizace a tím pádem já jim potřebuji přefakturovat činnosti, služby nebo nějaký náklady s tím spojený, abych vlastně dosáhl nějaký z té prostě spravedlnosti mezi těma organizacemi, kdo za co může a kolik si teda má za co zaplatit, že jo? Určitě. Takže každopádně i v tomhle tom vám paní účetní je k ruce, že i faktury vystavuje přímo teda už v business centrálu, tak to je určitě další věc, kterou pak nemusíte řešit ani vy, ani ty vaši zaměstnanci z e-shopu, tak to je určitě. No určitě, protože já jsem navíc právě tím, jak jsem jako já se prostě vždycky někde s něčím pohádám a říkám si, jak se je možný, že je mi tolik let a pořád dělám takový školáckých jako chyby a zlobím se vnitřně na sebe. Ale naučil jsem se za ty roky, že se musím věnovat tomu, v čem jsem hrozně schopnej a šikovnej. A v těch věcech, kde jsou moje velké slabiny, tak že je nemůžu nechat jenom tak plynout, protože někdy se mi může stát, že ta slabina mi může uříznout větev, na který stojí nebo sedí ta moje silná stránka. Ano. A to si samozřejmě nemůžu dovolit. Ano. Prostě pracuju vlastně s důvěrou lidí, je to nadační fond, jsou to neziskové organizace většinou, takže ta důvěra je jenom jedna a můžu dělat na sebe lepším projektu, můžu to sebe líp prezentovat, můžu být sebe poctivější. Když je zklamu v oblasti účetnictví, tak vlastně důvěru ztrácím a je jedno, jak všechno předtím bylo krásný a dokonalý. Takže tohle je prostě něco, co si já nemůžu dovolit a když tomu jsem tak slabý, tak samozřejmě potřebuju jako tuhle slabinu mít dobře pokrytou. Ano. Takže když jste zmínila ty rytíře, prostě ty rytíři si vždycky ty slabiny jako kryli těma hodně silnýma plátama. Jako.
Dobře, a já bych se zeptala ještě jako poslední otázku z tohoto bloku, kdybyste si vzpomněl, které hlavní věci, záležitosti vám odnesla spolupráce s naší účetní firmou, které starosti vám teď už uplynuly? Tak je to vlastně ta fakturace, ta spolupráce, vlastně ta koordinace mezi účetní a mojím e-shopem a celková ta účetní evidence. Je to sledování té legislativy, kdy vlastně mi pomůžete vidět, co konkrétně se týká mě a jaký povinnosti z toho pro mě plynou. Takže v podstatě je to nějaká bezstarostnost, co se týče té administrativní části, abyste se mohl věnovat opravdu Přesně svým taky. aktivitám. Ano, já de facto vlastně v uvozovkách o účetnictví nevím. Úžasné. To je asi potom ta nejlepší zpráva, kterou by chtěl slyšet každý podnikatel. Nevím jak ostatní, ale za mě jo. Určitě. Tak a já bych se ještě v dalším bloku posledním zeptala, jaké jsou vaše plány do budoucna, co plánujete, jestli nějaké rozšíření aktivit nebo se vrhnout do něčeho úplně jiného, tak jestli nám něco prozradíte. Vnitřně já jsem takovej neposedný člověk, nemůžu zůstat u toho, jak to je. Potřebuju to prostě rozvíjet, posouvat, buď něco začít dělat nového, nebo to původní prostě ukončit, rozšířit. Prostě neumím žít jako v tom statusu quo. Takže i v těch oblasti knih, protože se mi uvolnila zase nějaká časová kapacita, protože v jiný neziskové organizaci mám teďka menší aktivitu, protože tam jsme se věnovali válce na Ukrajině a tahle aktivita si našla nějaký svoje nový koleje, tak se v oblasti vydavatelství bych se rád jako dostal zase na vydávání většího počtu knih a tím pádem větších obratů a nějakého dopadu, který ty knihy můžou mít jako v lidských životech. Tak to je krásný, určitě vám s tím moc rádi pomůžeme. Dají se řešit různé technické věci, propojení e-shopu přímo s tím účetním softwarem Business Centrálem, Možná, ale to je potom na další povídání, takže teď vám budeme moct držet palce s tím vaším novým projektem nebo s tím dalším rozšířením aktivity. A jako úplně na závěr, jako perličku ještě, jestli byste měl nějaké doporučení pro ostatní podnikatele, buď z nakladatelství nebo obecně, co byste doporučil ve vztahu k účetní firmě, nebo nějaké obecné doporučení? No tak určitě jsem se poučil vlastně bolestí svojí vlastní, že nestačí si přečíst na webové stránce, co si o sobě paní účetní nebo pan účetní nebo účetní firma napsala, protože, jak se říkal, papír unese všechno, dneska web unese všechno, člověk si tam může napsat, co chce. Ta osobní reference nebo doporučení od někoho dalšího je za mě jako něco, co se dá těžko zaplatit. A ten osobní kontakt, ověřit si, že s těmahle lidma nejspíš se mi bude nějak základně na té elementární úrovni jako vycházet a můžeme spolupracovat, tak to by byly pro mě jako takový dvě. No a potom ta časová zkouška, až přijde kontrola z finančního úřadu nebo ze sociálky, jak to proběhne a jestli teda jsem spokojený, protože stát byl spokojený. Tak to je úžasný. Tak já vám moc děkuji za rozhovor, pane Skokané. Děkuji, že jste si našel čas a přijal naše pozvání. Určitě. A my se budeme těšit na další spolupráci, na další léta. Tak taky moc děkuji. Děkuji, nashledanou, hezký den. Nashledanou.